Moje jméno je Dominik Janita, jsem z Ostravy, je mi 20 let a v CS-ku vystupuji pod jménem Blogis. Procházel jsem stránky Game Parku a lidi tam dávali své blogy, tak mě napadlo, že bych se mohl jmenovat Blogy, potom oblíbený hráč Kenyas, vznikl z toho Blogis. Od malička jsem se věnoval Call of Duty, ve svých 12 letech jsem měl poprvé na LAN akci do Prahy. Celou dobu mě podporovali rodiče, akorát Call of Duty upadlo, takže jsem šel na CS-ko a od té doby se věnuju jenom Counter-Strikeu. Tohle ratelé, Blogy se přesně ví, kde se nachází druhý hráč a to dokázal poslat k zemi, takže 14. bod jako první tým. Ve sobě se nacházím od začátku prázdnin, napsal mi Lakers Banky, jestli chci zkusit jejich nový line-up, protože chtěli tenhle rok vyhrát mčer, takže od té doby se snažíme hrát a vyhrávat, co to jde. Moje role v týmu je sniper a snažím se zabít všechno, co vidím. No ale 15-8 má, toto bude blok historii pravděpodobně. Ale moje srdcovka jsou Dual Barrettes. Protože? Jsem cowboy, já nevím. Můj oblíbený tým a hráč asi tým Brut a Kapsen. Cože? 24. kill v 23 kolech, no a ten 25. taktéž připojí. Můj oblíbený teammate toho vyloženě nemám, ale rozhodně neoblíbený je Henky. Rasismus.